Paní Dymková. Nosír. Prosím. Pojďte rychle, nezlobte se, ale strašně spěchám. Tak to asi těžko. Cože? Jsme z krajské veterinární správy, namátková kontrola. Ale... Pustíte nás dál? Jo, samozřejmě. Před pár dny tady byla kontrola z biokontu. My nejsme biokont. Jo, a ty dveře. Jak měly minule vaše kolegyně výhrady, že nejsou kompletně omyvatelné, jsme už vyměnili. Pustíte nás dál? Mléko si necháváme testovat pravidelně. Před pár týdny tu byla kontrola z finančního. To vás ale nezajímá. Promiňte, ale já jsem prostě totálně zkontrolovaná. Nechybí vám jedna koza? Jo. Václave! Rezina! Děkuju. Paní Dymková, kolonoskopie proběhla po půl roce, během ní byl opět vyndán polyp. Polypy se nám objevují opakovaně. Výsledky z histologie. Ano. Ty vaše adenomy jsou tubulární a navíc hodně malé. To je dobře, ale jste pořád v kategorii prekanceróza, takže riziko tady pořád je. Aha. Jak se cítíte? Dobře. No, tak se toho držte. Ale víte, jak to se mnou je? Co mám za sebou? Jste na tom líp než les, který zdraví. Ty totiž nehlídá nikdo. Jo. A dál bude co? Nejsem pán Bůh. Za půl roku vám prohlídneme střevo zas a uvidíme. To lesete? Ne. Jasně. Zdravá strava, zdravý vzduch, chlorela, psyllium, kozí mléko, psychika. Hlavně psychika. Hlavně psychika. Jak prosté. Nějaký vtip? Co to sakra je? To jsou instantní ručníky pro mimina, to je nový. To prodáváme? Je to hrozně šikovný. Podívej. Tuhle malinkatou kapsličku namočíš? Chvilku počkáš. A hele. Lidi to chtějí? Tak jsem to objednala. Super. Vadí ti, že jsem to objednala? Děje se něco, Jani. Prodáváme dobře, ne? Jo, prodáváme dobře. Říkala jsi přece, že můžu občas něco objednat sama. Jasně. Mám jenom blbý dny, blbý spaní. Blbou náladu. Jo. A proč? Jestli se teda můžu zeptat. Hele, Jíťo, jestli chceš, tak už běž domů, jo? Fakt? Jo, já to dodělám. Johy mi když tak pomůže. Ty ručníky ti vážně nevadějí? Ne. Tak díky, Jani. V pondělí. Ahoj. Jo, ahoj. Johy, pomůžeš mi dobalit nějaký balíčky? Mami. Tě neubude. Ale já loupu brambory a mám taky blbou náladu. Pojď.
Chlapce, vadilo by ti, kdybychom toho nechali. Promiň. Jsem nějak mimo. Ty, promiň. Já vím, že to poslední taky. Já to nechci rozebírat. Tak je. Nemůžeš spát, Johy? No, jsem toho moc vypila. Co? Radlery jenom, neboj. Měli jsme říct té realitce, takhle z toho moc neuvidíme. První dojem si uděláme sami. Co? Já nevím. Líbí se vám to? Vo Vánocích jste slibovali moře. Neslibovali, jenom jsme připouštěli tu možnost. Mně se to docela líbí. Johano. Auto starý, koupelna hnusná a pokojíček mám spolu s bráchou. A vy chcete kupovat tuhle barabiznu, jo? No tak to teda opravdu nečekujte, že vám budu tleskat. Mami! A jezdit tam s váma nebudu. O tom, kam budeš nebo nebudeš jezdit, ještě stále rozhodujeme my. Super. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Prosím? My jsme tady zájemci o dům, vedle. Jo, jo. To jsou vaše kozy? Jo, jo, jsou. Můžu si sáhnout? Zkus to. Ten dům vedle moc nevypadá, ale je dobrý, festovní. A kozy sýry. Mléko nechcete? Ne, děkujem. Já bych ráda. Tak pojďte dál, dám vám ochutnat. Mám dobré, čisté, uvidíte. My jsme Dymkovi. Den. Dobrý. Výborný. Jsem si nemyslel, že tohle někdy řeknou kozí mléku. Ale největší previt je stejně strach, viď? Cože? No strach, že to zkazíš. A bez toho se to nedá. Bez toho, že to mockrát zkazíš. Strach je mrcha. Tak vy chcete koupit Mlčkovic chalupu? No, my ještě nevíme. Můžu si ještě trochu nalít, prosím. Hmm? Tam se nejlíp spí, nahoře, v tom malém pokoji. Mlčková tam vždycky dávala mimina a šla klidně na hřibky. Ty vypadáš, že bys potřebovala takový pokojíček. A kozí syrovátku denně. No, asi jo. Ale ono by stejně bylo nejlíp na tu tvoji vyčichlost, že by si spořídila kozisko. Kozy léčí, na každý svinstvo jsou. Ale aspoň dvě si musíš vzít, páč jedna by byla smutná, na? Pokazila by se, chodila by za tebou jak pes, jako tato. Rezinu si ode mě koupili lufťáci a pak jsem ji od nich musela vzít zase zpátky. Pojď, jdeme, jdeme. Já tak potvoru. A tak maximálně kočku.
smrdíš hnojem. Ty taky. Připoutat. Jsou ty dveře? Ano. Omyvatelný, kompletně. A co ten obraz? To je tady, že? Jo, to je Lucká sedmička, moje první kozy. Vlastní výroba? Co manžel? Aha, manžel. On je malíř? Učitel. A tohle? Taky. Šikovný. Hele. Už se mě nebojí. Co pak ona? Ale ty už se jí nebojíš. Jo. A sedmička mi včera večer zase hňápla do mléka nohou. Počkej, až budeš dojít ještě nedojenou. Si řidlo máš ještě? To ví Míra. Nebude se mi chtít s nima loučit. Tak se s nima nelouč. Byla až u Slámových. Míru, si řidlo máš ještě? Skoro ne. No. A co ty paznechty? Dělal jsem to, jak jste mi ukázala. Dobrý, myslím. Tak dobrý. Ale ani to moc nejde. Až tu nebudeš, pomožu jí. Plešákovic s Dušanem jdete, jo? Jo, po-o. Dobrý. Poslouchej, to mečí porad takto? No. No? Máma myslela, že má touhy. Co? Ale ocáskem nemrská. Ne. Na této se to nikdy nepozná, že se prská. Ale ke Kozlovi už by měla, to by měla holka. Počkej, že ty s ní chodíš na špacíry? No, jo. No jo, tak to ona si myslí, že jsi ze stáda. A když nejsi s ní, tak tě volá k sobě. Mamu, mamu, kozy mě chtějí ze stáda! Pojď sem. Nemůže chodit s kozama na špacíry, ani to není dobrý. Aha, ale ohradu mají malou a zahradu jim celou dát nechceme. Táta říkal, že kozy jsou skvělý křovinořez. A potom řval posraný kozy. Marku. Třikrát to řval. Ožrali nám všechny naše rybízké jabloňky. No větší ohrada by byla lepší, to by byla hodně velká na všecky ty kozy. Mary, odnes to do ledničky, to si řidlo. Dones kolu brácha, lajtku.
Podívej, Jani. Obě holky potřebují naskákat. Ale mně se nezdá, že se prskají. Ale prskají, neprskají, kozel je rozprská. V zimě ti porodí a na Velikonoce budete mít lahutkový kozlečí. Jo. Ale o to mi nejde. Já potřebuju, aby jsi vzala všecky moje kozy. Jak všecky kozy? Aspoň na čas. Na podzim musím do špitálu, nejde o život. Ale do jara se o ně starat nemůžu. Než se dám dokupy, budu u dcery. Ale... No, však neboj. Chalupu vám dám k užívání a i sírárnu. Stejně by bylo nejlepší, kdybyste to všecko ode mě koupili. My? No, jste registrovaný. Veterináři, plemenáři se líbíte, kozám se líbíte. Tak co? A co vaše děti? Kozy mám dobré, děcka nic moc. Vím, co by s tím tady udělali. Vy byste to mohli víst rozumně, a i s kozama. Ale my tu nechceme zůstat natrvalo. A nemáme peníze už. Poslouchej, Ani. Já se na tebe celý ten čas dívám. Jsi šikovná. Zdravá nejsi. Ale nemocná taky ne. Potřebuješ tu zůstat. Říkal, že nebude chtít moc peněz. A ne najednou. Co ty její dcery? Kdyby nás sežrali. Vždyť tě tak strašně baví dělat s ní ty síry. Ježiši, Jani, já jsem zaměstnaný, já jsem učitel. Já ale nechci, aby ty její kozy prodali řezníkovi a pod nás se nastěhoval buchví kdo. Sám si říkal, že mi to tady svědčí. Chalupu kupovat nemusíme, ale přes zimu se o ty její kozy postarám. Víš, co říkáš? O 6 ráno dojít ne 2, ale 20 koz. 25 dojíčkou. A všecka ta práce? Okolo ty povinnosti chovatele, to papírování. A obchod? Co ten tvůj slavný e-shop? Můžu ho mít tady, já to zvládnu. A já? A děcka? Jak si to jako představuješ? Myslela jsem, že... Mareček by mohl chodit do školy tady. Je tu rád. Jo. A dál? No a ty s Johy... Že byste za náma jezdili na víkendy. Na víkendy. Takže ty chceš rozdělit rodinu. Nechci, to je jenom na čas. A prachy? Kde bychom na to vzali? No, asi bychom si museli půjčit. Ano. Jestli tě to teda zajímá, tak se mi to nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Jitko. Stejně jsi říkala, že chceš jít někam na celý úvazek. Jo, říkala. Ty jsi zase říkala, že od podzima bude všechno při starým. Já to nechápu. Prodáš byt ve městě za stádo kos? Za chalupu se stádem kos. Jsi blázen. Měli jste si vzít půjčku. Nechat si byt, nechat si tu obchod a nechat si mě. Mirek se půjčky bojí. Já jsem tam šťastná. Děti jsou tam šťastný. Teda nejsou.
To teda nejsou, pokud mě ještě považuješ za svý dítě. Jo, Hanko, prosím tě. Já tam nejsem šťastná a nikdy tam šťastná nebudu. Bydlet ve starém hnusném baráku. Každý den dojíždět 30 km do školy smradlavým autem, za který se stydím. Ještě tomu, ve kterým se vozejí kozy. Zasraný, skurvený kozy. Jak to s mámou mluvíš? Polipte mi oba prdel. Tohle přece ne, tohle ne. Takhle nemůžeš jí přece být. Teď ona... Chceš říct, že nemůže za to, že to neví? Jo. Měli jsme jim to říct. Už dávno. Měla jsi to říct ty, co se nemusela teďka kroutit. Kdy jim to řekneme? Teď fakt ne. Jasně, teď ne, teď ne, teď ne. Sakra, uvědomuješ si vůbec, jaký bordel ze života lidem kolem sebe děláš? A že oni vůbec netuší proč? Ne, nechci, aby mě litovali. Nechci tím otrávit život. Takhle jo, neotravuješ. To ještě chuděra neví, že časem nebude dojíždět autem se mnou, ale sama autobusem. Sama to všechno nezvládneš a dojíždění absolutně na hovno. Od pololetí nastoupíme základku v Síkořicích. Počkej, ale... Co ale? Co tvůj filmový klub? Na to sere pes. Chci, abys byla zdravá. Mohli bysme mít časem na ty tvý síry certifikát. Místo biografu, biosíry. To je strašně práce. No co, když změna tak pořádná, ne? Počkej. Co jsi s tím děláš? Děti, jde to si hrát jinam. Pardon. A to jako dělám takhle tlachtí, jo. Překážíte. Dobrý. Dobrý. My tady přišli, aby jsme babině pomohli se stěhováním, akorát, že ona už nic neto. Nechce, tak prej, aby jsme pomohli vám. To budete moc hodný, děkujeme. Jo. Děkujeme. Vy u nás budete novej to, jo? Učitel, jo? Jo, ale od pololetí až. A co jako? Proč jdete z města? Je to tu zdravější. Aha. Mnohem. Žena se mi prostě zbláznila do kos. Jo, bábina říkala. Moje stará zase začala cvičit jogu. Tady? No jo. Sem dojíždí jednou týdně ten jejich guru. Koza. Koza. Jdi rezinu. Koza! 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 Vy je všechny poznáte, jo? Jo, poznám. A mají oni jako nějakou tu šéfovou? Nebo tak něco? Jo, mají. Tamhle tu Mařu. Aha. No a jak se to jako stane? No, že je z ní šéfová. Je chytrá. Jak jako chytrá? Ona si svý místo vytrká, víš? Aha, jo. Ale nemá to na porad. Přijde změna, nový kozel, nové mladé kozy. A když se v tom Mařa nezorientuje,
Tak už není šéfová. Mě kozy ale vůbec nezajímají. Ještě... Půjď zpátky. Ne, kozy se sami nepodojej. Dá se tohle vydržet pořád? Časem bychom mohli mít zaměstnance. Jo. Pořádnou dojírnu, aspoň pro 4 kozy na jednu. S náběhem a trubkama, co vedou mléko přímo do pastéra. Každopádně tu musíme udělat obchod. A taky bych chtěla kurník a králíkárnu. A prosátko. Jo. A to je všechno. Víš, já jsem si to všechno sepsala. Dluhy nemáme, to je dobře. Ale kvůli biu budeme potřebovat vylepšit sírárnu i to dojení. A něco jako obchod, nebo výdejní a ochutnávací místo prostě mít musíme. Taky budeme potřebovat svoje webové stránky. Jo, ale to všechno dohromady znamená si počet. A to já nechci. No. A nebo bychom mohli prodat tvůj e-shop. To ne. To by pak všechno šlo? Ne. Aha. Jo. Co jo? Nic. E-shop neprodáš, ale že si zbytek rodiny kvůli tobě totálně překopal život, je ti šumák. Není mi to šumák. E-shop je jako záloha, kdyby to tady nešlo. To je fajn, že tomu svýmu farmaření tolik věříš. Když jsme kvůli tomu prodali byt. Míro, tak pro mě to prostě není tak jednoduchý. Já už jsem ti k tomu řekl všecko. Míro. Kozy se sami nepodojí. Kozy číslo 63,95. Váží 36 kg. Katalogové číslo. Katalogové číslo 7. Zbírá. Katalogové číslo 1. Veru, tak já seš jednička, pojď. Seš jednička. Pojď. Starý Čehákový, jo? No. Vlastně ji tak jako zastupujeme. Jste z rodiny, jo? Ne. Ne, my kupujeme od paní Čehákový dům i stádo. Co si to dovolujete, co na ní šaháte? Co je? Jděte pryč, od toho zvířete není vaše. Však třeba ho chci koupit, ne? Jani. No co je, tak na mý zvířata mi nikdo šahat nebude. Ne, blbni, tamhle taky takhle osahávaj se, rozlídni. To má ale dělat komise, ne každý. Paninko, však já vám nechci šmatat na kozy, jenom našemu kozlovi na koule. My musíme zjistit, jestli to má průchodný, víte? A taky zkontrolovat předkus, zdá se mi, že tento trochu má. Nemá žádný předkus. Jsem myslela, že se hodnotí jenom to, ten pohlavní výraz. Paninko, jaký pohlavní výraz? Jediný, co my sledujeme, jsou koule. Pojď.
Horní farma Síkořice, majitelka Jana Dymková. Plemený kozel linie Rudy, původ Elita Rekord. Za exteriér byl oklasifikován Elitou A. A výsledná třída Elita A. Matka vydojila na třetí laktaci 1651 kg, tuk 2,8%, bílkovina 3,09%. První nabídka. 4,5. Tak, tady máme 4,5 tisíce. Má zájem ještě někdo další? Dám 5. Kozliči hákoví jsou nejlepší. 5,5. 6. Tak to vypadá, že paní domácí aukci vyhraje. Dá někdo víc než 6 tisíc? 6,5. Takže 6,5 tisíce. 6,5 tisíce poprvé, 6,5 tisíce po druhé, 6,5 tisíce po třetí. Aukce je potvrzena. Gratuluji. Tomu. Jo. Dobrou farmu a dobrý kozy kupujete. No jo. To nezvládnete. Prosím? No, to nemáte. To není kroužek šití. No tak až vám to dojde, tak se ozvěte. Já to od vás koupím. Jak se jmenuju, to víte, ne? No, tak. Co chtěl? Nic. To je rezina. Velikost nesedí. Zboží neodpovídá popisu.
je po třetí, co jste poslali něco jiného. Tři vykřičinky. Hele, mami. Slepíš, jakým je, mami? To záleží na tom, jestli slepíš, jako když lepíš, anebo had slepíš. Slepíš není had, ale ještěrka. Fakt? Jo, to jsme se učili ve škole. Takže s někým? Takže ještěrka, slepíš s tvrdým. A slepíš, jako když lepíš s někým. Mám pro vás dvě zprávy. Tak nejdřív tu blbou. Ta vaše dojička to má za sebou. Teď tu dobrou. Kamil vám postaví novou, pořádnou, i s náběhem pro kozy. Za kolik? 50 000, počítám. A jak dlouho by to trvalo? Řádově měsíc. Se k tomu musí dostat nejprv. A do té doby? Nová mobilní vás přijde na 30. A taky to nebude hned. Mami! Mami! Sakra do prdele, kdo nás nezavřel dveře ohlady? No pokud vím, tak jsi tam naposled byla ty. Kozy pitomí. Kozy pitomí. To víš, kozy jsou něžní a zvědaví, říkala babi. Tak jo, tak to prodáme. Hurá, bye bye kozy. E-shop prodáme. A Kamil nám postaví pořádnou dojírnu. V úterý přivezou mobilní dojičku, tu potom prodáme. A do té doby nám Mariš bude každý den pomáhat. Tak jo. Tak jo. Tady čtu, že deratizujete pomlčka kočky. No ano. Jak to evidujete? Cože? Kdy to probíhá? Měla byste mít záznamy o tom, kdy kočky do objektu chlévu vpouštíte a kdy ho opouštějí. Přesný čas deratizace. To jako kdy, která loví myši. Ano. No oni tady ale loví pořád. Aha. Ale jestli chcete, můžeme to psát. Že je tady jako vždycky zavřeme přes noc. Kolik a tak? No, to by asi bylo postačující, ne? On se nakonec člověk naučí všechno. Že parcela není parcela, ale půdní jednotka. Že dvůr není dvůr, ale expedice. Porážka, že je redukce a já tady nejsem hospodář, ale operátor. Čistící prostředky skladujete kde? V komoře na chodbě k záchodu, přesně podle předpisu. Evidenci o produkci hnojiv a jejich použití máte? Jo. A dokonce i vím, že si jim musím vést a zakládat 7 let. Kde máte hnojiště na uložení půlroční produkce hnoje? Za 100 dolů, chcete ho vidět? To stačí později, ne? Pojď. Rezino! Byláš u dušičkových, mrcha. No, běž, koza. Další kontrola, jo? Dobrý.
Dobrý den. Odkud máte to seno? To je naše, odsaď. Máte registrovanou prvovýrobu krmiv? Máme. Mhm. A máte vedenou evidenci výskytu škůdců v krmivech a vytvořen systém jejich potírání? Cože? No, to asi ne. To ale musíte podle zákona 91/1996 o krmivech a podle předpisů EU. Aha. Aha. Takže nezbývá, než s vámi zahájit správní řízení. Abyste neřekli, že jsme nějací tyrani, tak dáme vám týden na to, abyste vše dali do pořádku. Pavle, piš to, prosím. Za týden se zastavíme a provedeme následnou kontrolu. Pokud bude všechno v pořádku, tak z toho dál už nic nebude. Tak. A teď co s těmi ptáky? Prosím? Ty vlaštovky musí pryč. Prosím. Musí pryč. To je v potravinářském provozu nepřípustné. Ale podle našeho veterináře potvrzují vlaštovky vysoký standard péče o zvířata. Vlaštovky jsou bio. Možná je spokojený váš veterinář a jste bio. Nás ovšem zajímá vaše potravinářská provozovna. Ti ptáci evidentně mohou zalétávat až do obchodu. Káťo, jsou chráněné? Během léta. Přes zimu odstranit prázdná hnízda je možné. Vy asi nevíte, kolik za sezónu sežerou hmyzu. Což se projeví obdobným množstvím exkrementů, že? Vlaštovky mívají vši, blechy, roztoče, hlísty. Rozhodně je musíte dát pryč. Nepřipadá v úvahu, aby se mohli dostat až k výrobně či do obchodu. Tak jo. Prosím? Jo, dobře. Vy je fakt chcete dát pryč. Vám teda řeknu, je tenhle sejra, to je sejra bohů. Vám teda ještě jednou pěkně děkuju. Děkujeme. Akorát, že tenhle dárek jako domů nedoneseš. Co? Nebojte se, pan Mariš dostane ještě jeden z příští várky. Dobrý, jenže bába měla lepší. Dělala 30 let. No, a to s ní vypadá jako nevíte. Mají znovu operovat, což ona nechce. No to je celá bábi. Ta postaví do letě celou nemocnici. Ráda, piješ se se mnou. No, nezlobte se, já to víno nepiju. Já jenom víno. No to bys mě naštvala. To je z mýho. Těma ale rukama jsem ty švestky trhal. Já si dám. No jasně, že si dáš. Hele, a na ty kačku, jo? Já jsem Venca. Mirek. No hele, vlastně lupťáci, kozáci. Vy tu jste jako, jak dlouho jako? No tak asi na pořád, co? Tak a teď na báby. Chybí mi těsto! Pojď, pojď, Míro. Kdy jsi to naposledy dělala, Linko? Blázni. Je toho víc, po čem se vystejská sakra. Míro, počkej. Jau, to bolí. Táhne z tebe. Já vím. Obě jsou kozí. Navíc v tom novém se budou vozit kdejaký sračky. Johano! Tady se absolutně všechno podřizuje kozám. Zajímá třeba někoho, že má hnusný boty? Nech to toho, já spěchám. Úřady jsou až od 9, ne? No. Nebo nejedeš na úřad? Jedu. Na nějaký úřad kvůli kozám, jo? Kvůli kontrole. Na to bio. Aha. A vezmeš mě i zpátky? Já mám jenom doplko dneska. No to asi ne, mám to hodně.
Maminka se chce zastavit za babiči Hákovou do nemocnice. Musíš autobusem. Super. Zavolej mi, jak... Jak na tom babi je? Jo. Jenom nevím, jestli se tě trefím do přestávky. Nechám si zapnutý mobil. To jako můžeš, jo? Nebudu jedinej ve třídě. Se toho stejně se moc nedovím. To nevadí, zavolej i tak. Tak mi pomoct, ne? To mám dělat oba. No, to víš, že jo. Jo. Ten hnůj tady bude, když my tu nebudem. To máme za úkol. Se s tím ser sám, když tě to baví. Ale máma říkala... Já nebudu celý odpoledne trávit v hnoji. Ale musíš. Hovno. Jsi sprostá. No a co jako? Já aspoň ještě zítra nebudu smrdět jako ty. Nevíš. O čem to mluvíš, ty debile? Co nevím? No. Dělej, co nevím? No. No? No, že je maminka nemocná. Jak nemocná? No, mamička říkala, že musíme mít kozy kvůli mamice, aby se dostala z toho svinstva. Máma nevolala? Ne. Dobrý. Nic mi nenašli. A babi? To není dobré. Jak málo nám stačí ke štěstí. Počkej. Přines mi župan. Thank you.
to je ten popelák. Aromatický krasavec s vláčným těstem, který musí zrát i několik měsíců ve sklepení v dřevěném popelu. Tohle je umělecký díl, rozumíš? Ten neprodáme. Toho musíme nechat zrát co nejdíl. Dáš mi pusu. A taky musíme podat žádost o tu vstupní kontrolu na to bio. Už je podaná. A ty jsi chtěla pusu? Jo. Sudovátka, kozo. Nechceš jít do postele? Chci. Co to je? To je jateční pistole na zvířata jenom. A s tou by se nedalo nikoho zabít. Marku. Jasně, že dalo. Aha, a co je tohle? To je řeznický sekáček. A tohle? To je vykošťovák. Chceš mi taky řezní, kluku? Ne. Bojíš se, co? Ne, náhodou už jsem zabíjal a kuchala ryby. Hele, já ho chápu, jsou lepší práce než je tohle. No jo, ale není lepší jídlo než čerstvý kus flákoty. Čerstvý jahody taky nejsou špatný. Doneseš řezníkovi kafe? Nedonesu. Já točím film o téhle akci. Co? To dám na Facebook. Průběh vraždění. Začne to bábovkou a skončí kůzlečím řízkem. Snad ještě na to ne. Nezačali. Co? Dones to tam. Nedonesu. Ale můžu natočit, jak to tam neseš ty? Se bojíš? Zavři tu branku. Prosím. Děkuju. Bez cukru a bez mléka, jak jste chtěl. Dej pokoj, sakra. Mami, to jsou ty návojky, kterýma se zabijou. A. Babiči Háková to taky neměla moc ráda. Ale uměla to dobře. Ona zabíjela sama? Když jsem přišel já, tak jo. Ten řezník, co byl tady přede mnou, byl hovado. Prostě si k ním nesmíte udělat moc vztah. No, no, to se vám řekne. Co? Mami. Vždyť mi se to moc krát vysvětlala, že kozlíky si nechat nemůžeme, jenom kozičky na mlíko. Sakra. Já jsem mu to určitě hodili. Tak přece jste tak chtěla. Jo, chtěla jsem to. Hlavně tak... prosím tě neříkej, že to k životu patří. Pan řezník říkal, že je to hned, že se netrápěj. Je to jenom maso, co kolem toho tak vyvádíte. Tak chcípnou, no. Můžete nám někdo pomoct? Jste si ty debilní kozy kvůli tomu přece pořizovali. Kvůli mlíku a masu, ne? Nebo kvůli něčemu jinému? Co to jako má být, tyhle ty tvoje hnusný cynický řeči? Já mám možná debilní řeči, ale aspoň nelžu jako vy! Proč jste mi neřekli, že jsi nemocná? Proč mi lžete? Já to nechápu, proč? Já nejsem zas tak strašně nemocná. Jo, jasně. Jenom máš rakovinu. Ne, nemám rakovinu. A co teda? Říká se tomu prekanceróza. Promiň, nechtěla jsem, aby se zbála. Čeho?
Babička umřela, když mi bylo 7 a máma, když mi bylo trochu víc než tobě. Já vím. No, jenomže objednala to samý. Co nechtěla bys celý svůj život, aby si se bála a čekala, kdy to přijde. Ozařování, operace, chemoterapie, morfium. Dlouho jsem si myslela, že to je v rodině, že se s tím nedá vůbec nic dělat. A teď už vím, že dá, že se jenom člověk nesmí bát. Babi má pravdu. Nejhorší prevít je strach. Jak by se sakra mohla myslet, že se nic nedozvím? Teď to ví i brácha. Marek to ví? Ježiši, babi. Jasně, že to ví. To jsem teda podělala. Víš, jak mi bylo? Vůbec nic jsem nechápala. Promiň. Já už přece nejsem malá holka, mami. A hlavně to přece nejde takový věci tajit. No, nechci, jenom se. Mami, my bychom potřebovali pomoc s masem. Mami! Tady nelze mít k ničemu výhrady. K ničemu nelze mít výhrady? Zase děláš to, co vždycky? Co ti myslíš? Že jako vždycky neděláš nic. Jenom se culíš na paničky. Si myslíš, že to nevidím, nebo co? Já jsem vám chtěla ještě říct, že vlaštovky mají možná hlísty, ale my lidi toho máme taky dost a nikdy o tom třeba ani nevíme. Nezlobte se, ale já tady nejsem proto, abych poslouchala nějakou vaši laickou filozofii. Jo, to chápu. Mně jenom napadlo, že kdybyste náhodou měla pod tím make-upem exém, nebo třeba trpěla na mykózy, že bych vám mohla sebou dát pár litrů kozí syrovátky. To snad není možné. Je to tu prostě vzorně vedený a všechny problémy se hned řeší. Ty ses nám snad zamiloval? Jsi fakt blbá. Chlapi měli pravdu, že jezdit s tebou je oprus na entou. Ty jsi prostě od podstaty jedovata. Tak aspoň nejsem jako ty. Zbabělej méďa, který se všemu jenom trochu nepříjemným obloukem vyhne. A ještě to hodí na mě. Když tebe to tak baví. Tak to teda nebaví. Mě baví dělat tabulky v Excelu. Mě by třeba bavilo být na mateřský, sakra. Ale všelék to není. Není to na všechno. Děkujem.
Na shledanou. Děkuji. Dobrý den. Ahoj, Míšo. Dál, děkuji. Jak to z baby vypadá? Ten převoz jí moc nepřidal. Dá si čaj nebo kafe? Nebo něco? Když tak vodu. Jo. Mám jenom kohoutkovou. To je dobrý. Já jenom nepiju. Co zas? Ahoj. Dobrý den, babi. Strašně ráda vás zase vidím. No. Bambi. Však to dalo práci z moctě, aby mě poslali umřít domů. Porád sem lezou. Chtějí něco uklízet. No ty vypadáš teda. Cože? Jsi tam s něma bulila, viď? No. Ona naše lidu na bez tragédii nemůže být. Co kozy? 32 už jich máme. Míra začal prodávat i ty plísňový sýry. A na jogurty jsme se vykašlali. Já vím, jste to říkala. Na aukci pojedeš? Jo, se třema. Na dva už mám domluvený kupce. Jednoho chce zase hejcman, si představte. Vzal tě na milost, mistr. No, už to tak vypadá. A co vaše mladá? Jo, to je lepší. A co ty? Co ta tvoje mrcha škaredá? To je taky lepší. Výsledky mám dobrý, kontrola jednou za rok. Jo, jo, jo. Kozy ti udělali dobře. Co vy, babi? Já vím, se ptám blbě. Nedělej si starost. Já uklízím vevnitř, na rozdíl od nich. Rezino? Rezino?
ryba má vlasy, vlasy rozevláté, motáš ty se do nich, v očích slunce zlaté. Za tím kostelíčkem podáš mi dbán, s rudým vínem milá, rudým jak korty jsou tvoje, než padne tělo v kvítí, vydechneš mé.